Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes tu pro vás mám příběh o postavě, na kterou se poslední dobou ptáte především na mém streamu. A to o Nathanovi Blightcallerovi, který je v tuhle chvíli velmi důležitou postavou. Tímto videem tedy odpovím na otázku, kdo je Nathanos Blightcaller. Původním jménem Nathanos Merris za jeho života žil v Eastweldu, tedy v dnešním Eastern Plaguelands, a byl velmi schopným lovcem a geniálním taktikem. Byl dokonce tak dobrým, že si ho všimli samotní vysocí elfové a především Ranger generál Sylvanas Windrunner, která ho povýšila dokonce do pozice Ranger Lorda, což byla druhá nejvyšší hodnost u Farsideru, tedy lovců vysokých elfů. Byl tak prvním a jediným člověkem, kterému se to kdy povedlo. Mezi řadami elfů Kael'thasu však oblíbencem nebyl, protože právě nebyl elf. Nejvíce jeho povýšení nesnesl Lord Emar Theron, který věřil, že jakožto člověk není této pozice v řadách elfů hoden. Nathanos mu však byl připraven kdykoliv ukázat, že je schopen se mu kdykoliv vyrovnat. Další, kdo s tímto povýšením nesouhlasil, byl korunní princ Kael'thas Sunstrider, především prý kvůli tomu, že měl kdysi zájem o ruku Sylvanas, ale ta ho odmítla. Zde podle mě taky začala v série friendzonění tohoto elfího mága, ale o tom někdy později. Ranger generálka však všem řekla, že si za svým rozhodnutím o jeho povýšení stojí, i když není elf. I přes jeho rozdíl v rase věřila v jeho schopnosti a zároveň chtěla, aby vysocí elfové cvičili jakousi toleranci vůči ostatním rasám Azerotu. Nicméně právě kvůli těmto vnitřním konfliktům se Nathanos u elfů necítil vítán a raději sídlil na svém statku v Eastweldu. Samozřejmě jakožto Ranger Lord přísahal věrnost Silvermoonu a byl povinen za něj i bojovat, když bude povolán. Sylvanas za ním často jezdila, oficiálně, aby od něj získávala hlášení, ale prosíchalo se, že za ním jezdí také proto, aby s ním udržovala jakýsi romantický vztah. Nathanos se bál, že by Sylvanas tyto drby mohly nějakým způsobem poškodit, ale Ranger generálce to bylo tak nějak jedno. Při jedné její takové návštěvě, když šla informovat Nathana ohledně orků útočících na království elfů při druhé válce, potkala i jeho mladšího bratrance Stefana, kterému dala zlaťák, aby si jednou koupil svůj první meč. Stefan bude důležitý především později v příběhu, proto ho zde zmiňuji. Zanedlouho přišla nemrtvá pohroma, která způsobila pád Stratholmu a zanedlouho i celé říše Lordaeronu. Statek Nathanose byl také v tomto regionu a ani jeho schopnosti nestačily na to, aby se této hrozbě ubránil. Zabil ho sešitý hnus jménem Rammstein the Gorger a Nathanos byl oživen jako nemrtvá loutka do řad Lich Kingovy armády. Sylvanas, jak jistě víme, padla také rukou Arthase a když se po nějaké době osvobodila z kontroly krále Lichů, první po kom pátrala byl právě Nathanos. Také ho našla, avšak ve stavu, ve kterém by se ho pravděpodobně nikdy nepřála vidět. Když ho dostala z vlivu Lich Kinga, jmenovala ho svým šampionem a chtěli spolu vykonat pomstu na tom, kdo jim toto provedl, a to na Arthasovi pochopitelně. Nathanos však ještě lovil po nynějších Plaguelandách Hnusa Rammsteina, až ho donutil schovat se do Stratholmu, kde je dodnes jako boss. Samozřejmě byl k Sylvanas maximálně loajální a prý vždy vnitru duše věřil, že ho právě ona přijde zachránit. Nyní se však přesuneme k Vanille. Zde působí Nathanos na svém statku v Eastern Plaguelands jako hordiácký questgiver. Posílá hráče zabíjet zdejší nakaženou faunu, nemrtvou pohromu, ale také šarlatovou kursádu neboli Scarlet Crusade v Tyr's Hand. Jelikož nechtěl, aby někdo věděl, kým byl za života, poslal hráče pro Kael'thaské spisy, kde právě Sylvanas píše o něm a rozhodnutí ohledně jeho povýšení. Zároveň hráče nechal, aby pozabil hromadu těchto přeživších vysokých elfů, právě kvůli tomu, jak ho za jeho života nenáviděli. O Nathanově smrti se dozvěděli i tajné složky Aliance, tedy SI7 v čele s Matthiasem Shavem. Vyslal do Plaguelands přímo na Merrisu statek výpravu, ale pouze jeden z těchto agentů se vrátil. Brblal něco akorát o Nathanovi a jakýmsi Blightcallerovi. Matthias tedy vyslal alianční hráče, aby zjistili, co je zde za problém, případně co je na těchto slovech pravda. Myslel si totiž původně, že právě Nathanose zabil nějaký tento Blightcaller a tak vyslal alianční hráče, aby zjistili více informací. Ti se však dozvěděli, že právě Nathanos je tento Blightcaller a že je nyní šampionem Sylvanas. Alianční hráči byli tedy vysláni, aby Nathanose zabili. To byl však pro hráče docela oříšek, jelikož jakmile jste se s tímto Hunterem vyvolali kombat, vrhla se na vás hromada jeho psů a kostlivců.
Říká se, že bylo potřeba minimálně 8 lidí na jeho zabití. A to ještě v tom lepším případě, jste jen stáli proti Nathanosovi. Horďáští hráči totiž urputně bránili svého hlavního questgivera v Plaguelands. Navíc to vzhledem k obtížnosti tohoto encounteru byly mnohdy hodory zadarmo. Nicméně po několika pokusech se jistě mnoha aliančním hráčům podařilo Nathanose zabít, nebo si to aspoň mysleli. Zde vám sledujícím předám jednu velmi dobrou radu do života. Jakmile zabijíte Huntera, vždy mu dejte tak ještě 10 ran navíc, abyste se ujistili, že je opravdu mrtvý a jen tu smrt nehraje. Takhle totiž přesně Nathanos přežil, tedy Feigned Death, i když prý velmi těsně. Poté, co přežil svou smrt, se v expanzi Cataclysm přesunul do Undercity, kde cvičil nemrtvé Huntery, čímž dovolil Undeadům otevřít si tuto klasu. Jemu jako jedinému se také Sylvana svěřila ohledně toho, co se stalo na vršku Icecrownu, tedy hlavně ohledně jeho pádu dolů a Valkyr. Následně se až do Legionu s Nathanosem nic neděje, prostě jen trénuje ty nemrtvé Huntery. Jeho příběh se dále rozvíjí až v Legionu, kdy si ho Sylvana pozve do jí tajemné komnaty v Undercity. Zde vidí svého žijícího mladšího bratrance Stefona připoutaného k oltáři a obehnaného Valkýrami. Sylvanas totiž chtěla pomocí temného rituálu převtělit Nathana do Stefanova těla, jelikož jeho vlastní tělo bylo, řekněme, v dost dezolátním stavu. Kde se však vůbec ten Stefan vzal? Ten se po nájezdu nemrtvé pohromy stal paladinem a časem se dostal do řad paladinů Argent Crusade. Snažil se zjistit nějaké informace o svém bratranci a pořád si u sebe držel zlaťák, který mu kdysi dala Sylvanas, jako takový svůj talisman. Když se však dozvěděl pravdu o tom, kým je Nathanos nyní a jaké hrůzy jakožto nemrtvý pod svou paní páchá, zahodil tento zlaťák do řeky. Po nějaké době ho však zajali Valkyry pro tento rituál. Stefan totiž vypadal dost podobně jako Nathanos za svého života, a tedy ani samotný Hunter s tím neměl žádný problém. Spíše naopak, velmi rád vykonal vůli své paní. Je však otázka, jestli neměla s tímto jeho novým tělem Sylvanas jakési postranní úmysly, jestli mi rozumíte. Temný rituál byl tady dokončen a šampion Sylvanas měl zbrusu nové tělo. Také si vybral nový armor a šel hájit zájmy své paní, nyní Warchiefa Hordy. V Legionu jako takovém nás provází Stormheimem, kde se postředu s alianční Seventh Legion a Genem Greymanem snaží najít Sylvanas. Poté, co ji najdeme, nám však řekne, že má ve Stormheimu svou vlastní cestu a my musíme najít zdejší Pillar of Creation, Aegis of Agrimmar. V podstatě tu s ním jen řešíme konflikt mezi Forsaken a gilneanskými Worgeny. Na konci Legionu vysílá horďácké hráče do Silithusu, aby pomohli goblinům zajistit Azerith. Nyní se dostáváme ke knížce Before the Storm, což je nová novela od Blizzardu zachycující události před spálením Tal Drassilu. Nechci tady rozebírat podrobně celý její děj, jen stručně to, co se týká Nathanose. Pokud samozřejmě nechcete spoilery na daný děj knížky, přeskočte na čas uvedený na videu. OK, takže tedy Nathanos zde informuje Sylvanas o dění v Undercity. I když jsou Forsaken hrdí na to, že je jejich Banshee Queen Warchiefem, pociťují, že je tak trochu zanedbává. Tím, že dlouho ve svém místě nebyla, se zde utvořil tzv. Desolate Council, neboli v překladu něco jako dezolátní rada asi, která mezi tím Undercity spravovala. Tato rada se také dozvěděla o tom, jak Gen Greymane zabránil ve Stormheimu Sylvana získat více Valkýr, což již vyvolalo u této rady jistou nedůvěru a vyžádali si s ní zkusku, co bude dál. Zároveň byla pozvána na ceremonii uctívající padlé při válce proti plamené legii. Sylvanas však měla na starost jiné záležitosti, tudíž jen vyslala Nathanose jako svého vyslance. Následovala schůzka s radou, nicméně ji vyrušil neutrální nemrtvý kněz Alonsus Faol, který předal zprávu jak radě, tak i Nathanosovi jakožto vyslanci Sylvanas ohledně události svané shromáždění. Jejíž účelem bylo, aby se potkali nemrtví z řad Forsaken a jejich žijící příbuzní v řadách Aliance. Sylvanas nejdříve odmítla, ale Nathanos jí poradil, že by tím mohla získat nějaké ty politické body. Navrhne tedy kompromis, že se budou moci zúčastnit pouze členové Desolate Council. Každý z nich měl říct 5 jmen lidí, se kterými se chtějí sejít. Tato událost se nakonec uskutečnila v Arathi Highlands mezi Toradinovou zdí a Stormguard. Bohužel se to tak trochu celé zvrtlo, protože dozorčí kníž za Alianci byla Kalia Menethil, která pětici nemrtvým řekla, ať se přidají k Alianci. Mimochodem, Kalia Menethil je sestra Arthase.
Její řeči však Sylvanas viděla jako zradu a povolala své vojska, aby tuto pětici nemrtvých, tedy celou dezolátní radu, povraždili. Zároveň Sylvanas nasedla na svého netopíra a zabila samotnou Kaliu Menethil, která si stále nárokovala trůn v Lordaeronu. Mezitím Nathanos sledoval Storadinovi zdi, co se dělo, a i on byl překvapen bezohledností Sylvanas, když nechala povražit všechny zrady, i když ne všichni chtěli přijít k Alianci. Po této události dále Nathanos asistuje Sylvanas při pálení Tadrasilu, kde, jak můžeme dle cinematiku vidět, už je značně znepokojen chováním své paní a váhá, zdali uposlechnout její rozkaz. V expanzi Battle for Azeroth nám zadá misi vysvobodit velmi důležité zajace ze Stormwindu a pomáhá nám dále poté z tohoto města utéct. Dále zatím jen slouží jako veliter operací pro Zandalar a Kul Tiras a rozdává nám mise, kam bychom se měli vydat dále. Další progres jsem zatím nezaznamenal, nebo jsem se prostě k němu nedostal, ale zkrátka vám doporučím hrát Battle for Azeroth, jelikož se zatím dle mého názoru jedná z hlediska příběhu o velmi dobrou expanzi. OK, to by bylo pro toto video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí, budu moc rád za každý like na videu a odběr na mém YouTube kanálu. Do komentářů napište svůj názor na tuto postavu, případně o jaké postavě byste chtěli slyšet nadále. Také pokud máte nějaké výtky proti formátu videa, není problém mě o tom obeznámit, jakoukoliv rozumnou kritiku uvítám. Minule mi třeba bylo řečeno, že bych měl zlepšit svoji mluvu a obecně svoje vyjadřování, tak doufám, že jsem to podchytil aspoň trochu dobře. Dále bych vás rád pozval na své streamy na Twitchi, kde zkrátka hraju WoWko, vyprávím příběhy o liniích, které momentálně procházím, odpovídám na vaše příběhové a gameplay otázky a mnoho dalšího. Nyní se s vámi loučím a přeji vám příjemný zbytek dne.